Tohle funguje i díky mně. Potřásl jsem si rukou s děkanem. Děkan? To je takovej boss téhle fakulty. Ze srandy jsme si tu zkonstruovali formuly a elektromašinu. Našel jsem si tady holku. Ze začátku jsem na všechno koukal s otevřenou pusou. Podal jsem si přihlášku na Fakultu strojní Západočeské univerzity v Plzni a začal zdarma získávat vzdělání, které platí po celém světě. Když jsem to zvládl já, zvládneš to i ty. Studuj Fakultu strojní v Plzni. Pokračuj sem, anebo klikni.